Větší počet policistů mohli řidiči zaznamenat v úterý 11. října na silnicích Novojčínského regionu. Probíhala zde dopravní akce, která byla zaměřena na výcvik policejních nováčků. Na určených stanovištích dohlíželi noví policisté z Holešova se svými zkušenějšími kolegy z dopravního oddělení Novojčínské policie nad bezpečností silničního provozu. Získávají dovednosti, znalosti a zkušenosti, jak se na silnici chovat, co dělat, co nedělat. Je třeba mít nejenom teorii, ale i praxi zažitou a dávat to takovým tím selským způsobem, aby oni pochopili tu práci a tu podstatu kontroly dodržování pravidel silničního provozu, že to není jenom nějaké otravování lidí, ale že to má nějaký vyšší smysl. Začíná se od základních právních znalostí, které se učí ve škole, a ty to musí aplikovat na komunikaci, to znamená rozpoznat přestupek, jeho právní kvalifikaci, naučit se pracovat s technikou, jako je radar, jaké jsou měřící přístroje na alkohol a na drogy. My máme skvělého učitele tady, takže jsme si to aspoň vyzkoušeli konečně v praxi. De facto ta kontrola vypadá úplně stejně, jak si ji ukazujeme ve škole. Policisté vyslali do terénu také automobil na měření rychlosti. Řidiči, kteří byli zastaveni, museli předložit platné doklady, tedy řidičský průkaz a osvědčení o registraci vozidla. Potom kontrolujeme dechovou zkoušku, jestli nejsou pod vlivem alkoholu, popřípadě návykových látek. Myslíte si, že jsou ti řidiči více nervoznější, než vy, když to děláte třeba teďka poprvé? Na některých je to opravdu vidět. Někteří se vyloženě klepou, jsou nervózní, neví, jaké doklady nám mají vlastně dát, takže potom doplníme, řekneme jim, co po nich vlastně chceme, uklidníme je a je to v pořádku. Noví policisté absolvují základní odbornou přípravu, aby po roce dorazili ke svým útvarům již s plnou kvalifikací. Mezi necelou 30 nováčků bylo i několik žen. Praxi v terénu si ještě vyzkouší a po dokončení přípravy budou všichni pravděpodobně sloužit ve Zlínském kraji. Jedná se o 12-měsíční základní odbornou přípravu, kde policisté v té první školní části, která je 6-měsíční, absolvují jedno takovéto zaměstnání v přímém výkonu. Teďka tito žáci pravděpodobně budou i v druhé školní části, takže je velmi pravděpodobné, že toto zaměstnání mohou ještě jednou, možná i dvakrát zopakovat, ale záleží na různých podmínkách a dohodě s naším managementem. Do konce září v našem kraji policisté zaznamenali téměř 7 000 nehod, při nich zemřelo 38 osob. Požití alkoholických nápojů u viníku dopravních nehod bylo zjištěno v 333 případech. Srážku s chodcem zaznamenali policisté v 280 případech, z toho bylo 66 s dítětem. Na železničních přejezdech bylo zaznamenáno 23 dopravních nehod. Hlavní příčiny a druhy dopravních nehod zpravidla zůstávají každoročně stejné. Vede nesprávný způsob jízdy. Neustále nekázeň řidičů v porušujících pravidla silničního provozu je všeobecně známá. V poslední době řešíme neustále v porušování rychlosti, porušování zákazu požívání alkoholických nápojů při jízdě a drog. V poslední době policisté v našem regionu kontrolují bezpečnost silničního provozu častěji a plánují v tom pokračovat. Ano, snažíme se všeobecně, aby bylo co nejvíce policistů v terénu, aby nebyli v kancelářích, ale na ulicích.